z vás noci. Takže napadá Lička. Z toho může Nírek. Hrubáč. Vodní návěk Urbance. Gól! Tady má šance pro domácí. Hrubáč. Hrubáč. Zde pracovat do finální Moskéra. Tady je Lička. Byl blízko druhému gólu utkání, teď pozor na Knigl na druhé straně. Knig nasadil jesle Červovi, stále Knig, krásná přidávka, tohle je parádní gólová situace. Obohu, tak Teplice teď reagovali excelentně. Nedáš, dostaneš a výborně se hraje. Zdravá se, vrátil zpátky do krizového zemí. Páček, rouží balón směrem od branky a je z toho obrovská šance a také gól. Teplice vedou na začátku 19. minuty. Sanek měl problémy s tím hráčem Kodát a málem prospal. No, na Ninka, teď Trubač už je v pokutovém území. Krásná akce Teplic, Trubač v obrovské šanci a nakonec je to gól Abdallah Ninka. Teď už tu předu na levé straně v ofenzivě. Šikovné zpracování Trubače a rychle přenesení hry na pravou stranu a tohle bude balon, který skončí v síti. Teplice vedou 1-0. Trubač. Trubačů velmi dobrý míč, Něngovi spadl balon a ještě a míče v síti. Teplice dávají gol. Těží. A druhou branku Filip Žák střelil právě dnes branku extrémně důležitou. Něnk dává gól a Teplice otáčejí. 66. minuta. Lička. Pokrát mnohem povedenější centr, který si našel. A tohle přišla sparťanská chyba v rozehrávce a je tady Něnk. To je dobrá pozice, Teplice tady vedou 1-0. Poté, co se prosadil přesnou ranou. No, tady je Ning po potovém území. A ještě pokračuje šance pro Hičku. Čista jasná se teď Teplečky dostali do nebezpečných situací. Když pokutového území ještě Trubač to zkouší. Další zablokovaný pokus, Ning. To je obrovský zmatek, ani Hička neprostřel hrát před sebou, ještě Kučera, ten vyrovnává na 2-2. Neskutečný závar, teď rozpokl. Krásná akce, a teď Trubaču krok. Markovič je na zemi, ale balon je už mimo pokutové území. A domácí ještě bude pokračovat. Trubač. Ník, tamžitě posílal balon do ohně. Však nebyla šance skrze Lesnohou cokoliv vymyslet, Ning. Nádherně se zbavil soupeře, Ning. Jde to ještě vylepšit, krásně Ning. A tohle už musí být přece branka. A je to branka, Teplice se ojmejí. Se k tomu, aby odcentroval, už teď píši možná bude do ulice Kučera, skejbal! A balón nakonec skončí v bráně. Hrava jen dozadu, Janáč. Nakonec na přihrávku čekal marně, tohle je zajímavá příležitost Kučera. Rozhodl se sám zakončit a je to 3-0. Takže ještě mohou postupovat dopředu, to přihrávka, to přichází teď, Žák, a je to 4-0. Náš Mareček, defenzivní záložník, už se zařadil do prostřed sestavy sklářů. Vachoušek dokázal přijít přes soupeře a tohle už je jenom dopadnutí do branky. Teplice vedou 5 branek a hat-trick kompletuje. Desítku si vzal na starost Filip Žák, Rajchla poslal na druhou stranu a a to se
dá říct si také o Měnkovi, který dopravil balón do sítě. Lidi se posunují blíž, že přijde cíl, nakonec přichází centr, který je výborný, situace v tenhle gol končí po závěru gólem. Velice rychle, potom se otáčí, dostane ho zpátky do hry, Mink má velkou šanci a proběhuje krásnou ranou do míče. To udělal dobře okolo Mikuly a zrealizoval tam dobrý balón. Prostoru, kam se Frieden nemohl dostat, ještě jedna možnost a gól! A teď už Trubáč. No a je tady velká šance, ve které je Vachoušek. Obrovská možnost. A poslal balon do protipohybu brankáře. Senegalský útočník sedmou rybovou trefou. Aby se mohlo mluvit. Matěj Hybš se rozbíhá a je to branka. Měl dobrou. Mareček. Jakub Horák. Vidíte hned ten okamžitý rychlý přístup teplických hráčů. Grink po druhé rozrušil domácí rozehrávku a dostal se do super šance. Tady ještě je to první branka. Daniel Fila dokončil akci, kterou tady může rozehrát. Fila. Dostane mít zpátky, no nakonec se to dostalo ke Gdingovi a ten naprosto pohodlně šokoval. Toudek. Dostal sám sebe do problému. A tady ještě bude Mareček. Lukáš Mareček, 3-0 pro Teplice. Brankářů, tak tedy Hybš versus Nguyen. Kdo byl úspěšnější? Výhoda je pochopitelně na straně střelce. Matěj Hybš snižuje na 1-2. Velmi rychle. Matěj Hybš kontra Matěj Hybš. Patřík nemá balón a tohle je branka. Tak, velký Hybš, proti němu je Mikulec. Hybš má vyprostřed a dává 4-4. Mareček, chvíli to je teď 2-1, Tepličtí toho dokázali využít dobrému centru, který Staněk podběhl a Alois Hyčka. Dlouhý, Parovičtí se ubránili, ale pak přešla krásná bomba, 1-0, Daniel Trubáč. Že je rychlý a dostal se k němu. A hledal Filu, našel všem Trubáče. No a tohleto je ještě centrovaný míř a který dává Daniel Trubáč. Do červy vrátil Daniel Trubáč. A dobrá přihrávka na Žáka. Versus Letáček, kdo bude úspěšnější, je to střelec, teplický kapitán Dany. Kdo se snaží vyvinout dostatečně velký tlak na Součka, Souček neúplně šťastně odezdává víc skládům, příležitost do středu ze Zenitem.
svojí levou nohou. To byl krásný gol, 1-0. Navíc přišla jablonecká ztráta. A to byl Slavnice, Kučera ve spolupráci s Jasirem. Jasir dostal se přes Štěpánka, to vypadá hodně zajímavě. Jasir má před brankou radost, který dává druhý teplický gol. Perfektní spolupráci.